Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 26. srpna 2020 a my před sebou máme 2 hodiny putování po různých serverech a samozřejmě i různých tématech současného dění, která jsou ale propojená do jedné mozaiky, jak dobře víte, všechno souvisí se vším a tato doba je extrémně složitá, extrémně náročná pro nás, pro všechny, protože v ní jde opravdu o všechno. Jde v ní o to, jak bude v budoucnosti vypadat svět, jestli se z něj stane pustá měsíční krajina v důsledku toho, že se lidstvo vzájemně vyvraždí a zničí celou zemi, nebo jestli na zemi bude dál vládnout ultratenká skupina lidí všem ostatním, kteří už ovšem nebudou lidmi, ale zombí, bioroboty nebo rovnou zvěří kombinovanou s otroky na různé druhy práce nebo také s vraždícími nástroji. To by bylo, pokud by k tomu došlo, zřejmě různé. No a nebo jestli se lidstvo konečně vzpamatuje, pochopí, jak je svět řízen, odstraní tyto takzvané elity a vydá se cestou k lidskosti, rovnoprávnosti, spravedlnosti, lásce. Aby ovšem zvítězil ten posledně zmíněný model, tak je třeba, aby lidé se zajímali o společenské dění, o veřejnou činnost, vůbec o celý veřejný prostor. Je také důležité, aby lidé znovu našli cestu k pravým hodnotám, aby se zlepšila morálka, respektive mravnost, aby lidé opět začali jednat v souladu se svým svědomím a ne podle toho, co jim diktují různá média, případně jejich chtivost či lenost nebo ještě horší vlastnosti. Jsme skutečně na křižovatce, ke které jsme směřovali mnoho a mnoho let, a nyní je ta situace hodně vyhrocená. Na jednu stranu tady vidím obrovskou šanci k tomu, aby se lidé vzpamatovali a začali být opět lidmi a státy a národy mezi sebou začaly spolupracovat, aniž by přitom ničili planetu Zemi, tak aby vytvořili lidem podmínky pro důstojný život a pro jejich rozvoj všestranný a tak dále. Ale na druhou stranu, vzhledem k tomu, že se lidé nezajímali, že si nechali vymývat mozky naprosto dobrovolně po celá desetiletí, tak je ta situace velice, velice vyostřená. No a jednou ze zemí, na níž je ta vyostřenost vidět velmi plasticky, velmi jasně, je bohužel stará, dobrá, sladká Francie, kterou už tyto přívlastky bohužel charakterizují čím dál tím méně. Stará Francie je, to stále platí, ale už není ani moc dobrá, natož aby byla sladká, a možná, že je ještě čarokrásná, ale té krásy může postupně ubývat a také ubývá v důsledku toho, co Francouzi dopustili, aby se na jejich území, s jejich územím a s jejich občany a kulturou stalo. 24. srpna na serveru Gatestone Institute vyšel článek s titulkem Obrácená kolonizace Francie. Článek napsal Guy Millier.
Lyon, třetí největší město ve Francii, 20. července 2020, 3 hodiny ráno, středostavovská čtvrť. Mladá dívka venčí na klidné ulici svého psa. Najednou se přiřítí vysokou rychlostí auto a jejího psa přejede. Následně řidič zastaví, zařadí zpátečku a přejede také mladou ženu. Potom se vyřítí vpřed plnou rychlostí a vláčí její mrtvé tělo asi půl míle za sebou. Lidé v ulici jsou probuzeni rámusem a zapíší si SPZ-ku automobilu. Policisté, kteří přijedou na místo tohoto hororu, jsou zděšeni. Tělo mladé ženy je roztrháno na kusy. Na jedné straně ulice je nalezena její noha. Zbytek jejího těla je rozdrcen. Jedna její ruka leží blízko těla jejího psa. V druhé ruce stále drží psí vodítko. Jmenovala se Axel Dorie, pracovala jako zdravotní sestra a bylo jí 23 let. Tak toto se stalo 20. července 2020, to znamená před měsícem. Francouzské ministerstvo spravedlnosti požádalo místní policii, aby jméno vraha nezveřejnila. Jeden policista jej ale přesto anonymně zveřejnil na sociální síti. Vrah se jmenuje Josef T. Řídil pod vlivem a bez řidičského průkazu. Státní zástupce ho obvinil z bezohledné vraždy a nyní čeká na soud ve vazbě. Hrozí mu nanejvýš 10 let za mřížemi. Obyvatelé Lyonu chtěli uspořádat pietní pochod, aby vzdali hold mladé zdravotní sestře a požádali vládu, aby tvrději bojovala proti zločinu. Rodiče mladé ženy si ale pietní akci nepřáli a řekli, že k vrahovi necítí nenávist. V červenci 2020 nebyl tento barbarský čin ojedinělý. Na vedlejší silnici v departementu Lot-et-Garonne v jihozápadní Francii se mladá četnice Melanie Lemé, 25 let, pokusila 4. července zastavit řidiče, který překročil nejvyšší povolenou rychlost. Řidič šlápl na plyn a úmyslně ji přejel. Byla na místě mrtvá. Místní četníci řidiče v zápětí dopadli. Jméno řidiče sdělil médiím jeden policista. Řidič se jmenuje Jásin E. A také on řídil pod vlivem a bez řidičského průkazu. Rodiče Melanie Lemé souhlasili s pietní akcí, ale také řekli, že k vrahovi necítí nenávist. A dokonce dodali, že s ním mají soucit, protože jeho život je v troskách. Třetí barbarský čin se stal 5. července v malém baskickém městečku Bayonne. Řidič autobusu Philip Mongilot, 59 let, odmítl dovolit dvěma mladíkům nastoupit bez lístků a bez roušek. Oba mladí muži ho přinutili vystoupit z autobusu a začali ho okamžitě surově bít. K šarvátce se připojili další dva mladíci a řidiče rovněž bezohledně napadli a pak ho nechali na chodníku umírajícího, zalitého krví. V nemocnici mu bylo diagnostikováno kóma. Příbuzní, kteří ho přišli navštívit, řekli, že měl úplně rozmlácenou tvář. O dva dny později řidič autobusu zemřel. 4 zabijáci byli dopadeni a jsou ve vazbě. Novináři se jejich jména dozvěděli, ale rozhodli se je nezveřejnit. Policisté však jména pachatelů i v tomto případě zveřejnili. Byli to Mohamed C., Mohamed A., Musa B. a Selim Z. Ve městě se konal tichý pietní pochod. Manželka Filipa Mongilota řekla, že její život je v troskách a že pochybuje o tom, zda bude spravedlnosti učiněno zadost.
Podobné děsivé činy se ve Francii dějí každý den již léta a jejich počet se stále zvyšuje. Pachateli jsou obvykle mladí dospělí, všichni jsou imigranty z muslimského světa, nejsou však islamisté a nemají žádné politické ani náboženské motivy. Obvykle nemají žádné výčitky svědomí. Psychiatři popisují jejich činy jako v uvozovkách praktikování bezdůvodného násilí. Násilí, jehož cílem není nic jiného, než mít potěšení z násilí. Zdá se, že tito lidé nemají úctu ani k lidskému životu, ani respekt k zákonům. Psychiatr Maurice Berger, který tyto mladé lidi léčil, nedávno vydal knihu o bezdůvodném násilí ve Francii. Bezdůvodné násilí, píše Berger, se nyní může stát kdykoliv a kdekoliv a jeho obětí může být kdokoliv. Ve Francii dochází k bezdůvodnému násilí každých 46. A teď si tipněte čeho, vážení a milí? Sekund. Každých 46 sekund dochází ve Francii k bezdůvodnému násilí. A může to potkat každého z nás. Pokud nechcete ohrozit vaše šance na přežití, měli byste se podrobit, sklopit oči a přijmout ponížení. Někdy, jako v případě Axel Dorie, není podrobení možné. Až do chvíle, kdy přejel jejího psa, neměla se svým vrahem žádný kontakt. A jiní, řekněme řidiči autobusů a policisté, nemají v uvozovkách podvolení v popisu práce. Rodiny obětí se však podřídit mohou a často to i dělají. Bývají potom zahrnuti pochvalami politiků a oslavováni médii. Krátce po teroristickém útoku v divadle Bataclan v Paříži v roce 2015 napsal Antoine Leris, manžel ženy, která byla v divadle strašně mučena a nakonec zavražděna, teroristům na Facebooku dopis. Napsal, že rozumí jejich motivům a že vůči nim necítí žádnou nenávist. Dodal, že se na ně nezlobí a že bude dál žít svůj život. Dopis byl v sociálních médiích okamžitě sdílen stovkami tisíc lidí. Jedno nakladatelství jej požádalo, aby námět svého dopisu rozvinul a napsal na toto téma knihu. Kniha nazvaná Neposkytnu vám svoji nenávist se okamžitě stala bestsellerem. Také soudy v uvozovkách klopí oči a podvolují se. Mají to v dnešní době v popisu práce. Výzvy policii a médiím k nezveřejňování jmen vrahů jsou snahou utajit pravdu a zabránit veřejnosti v tom, aby se dozvěděla, kdo ve Francii tyto činy páchá. Utajování jmen vrahů odhaluje touhu po appeasementu. Když má vrah křesťanské jméno, je jeho jméno okamžitě vytištěno na titulních stranách novin. Utajování jmen ukazuje strach z komunit, do nichž vrahové patří, a strach z hněvu obyčejných Francouzů. Politici dělají totéž, vědí, že hlasy muslimů jsou pro ně teď důležitější než kdy jindy. Prezident Emmanuel Macron hovořil o vraždách Axel Dorie, Melanie Lmé a Filipa Mongilota jako o neštěstích a politování hodných činech a potom okamžitě změnil téma a začal řečnit o něčem jiném. Nový ministr spravedlnosti, právník Eric Dupont-Moretti, na otázku novináře, co si myslí o lidech, kteří žádají vládu, aby proti zločinům tvrdě zakročila, řekl: Spravedlnost musí být garantem sociálního smíru.
Nejdůležitějším momentálním úkolem ministerstva spravedlnosti je zajistit repatriaci francouzských džihadistů uvězněných v Sýrii a Iráku do Francie, protože jsou francouzskými občany a povinností Francie je zajistit, aby se vyhnuli trestu smrti. Přísněji promluvila pouze lídrině národního sdružení Marine Le Pen. Jakou úroveň barbarství musíme dosáhnout, aby Francouzi řekli tomuto rostoucímu zdivočelému násilí v naší společnosti ne? Kolik policistů, četníků, řidičů autobusů, mladých dívek a chlapců bude muset ještě zemřít? Mainstreamová média ji ale ihned obvinila z přilévání oleje do ohně a z toho, že se chová jako nezodpovědná extrémistka. Francie právě zažívá obrácenou kolonizaci, řekl již 3. listopadu 2016 novinář Eric Zemmour. Lidé přicházející hlavně ze zemí, které byly dříve kolonizovány Francií, se ve Francii usadili bez toho, že by měli v úmyslu se integrovat. Většina z nich žije ve čtvrtích, kde nyní vládnou islámské zákony a kde imámové šíří nenávist vůči Francii. Všechny předchozí vlády umožnily těmto čtvrtím se rozrůstat a přitom doufali, že se nenávist k Francii a Francouzům z těchto čtvrtí nerozšíří ven. Ale tato nenávist k Francii a Francouzům se z těchto čtvrtí rozšířila v podobě nepokojů, výtržností a terorismu. Dnes má pro změnu podobu individuálních útoků a vražd, které jsou důsledkem všeobecné nenávisti vůči Francii a Francouzům. A na potvrzení své kapitulace úřady tvrdí, že nenávist nepochází od těch, kteří vraždí, ale od těch, kteří na to chtějí reagovat a říkají, že těmto útokům a vraždám musíme učinit přítrž. Toto je naprosto sebevražedný postoj. Francie je v kómatu a její smrt se blíží, řekl v diskuzní talk show Thinkerview spisovatel a filozof Michael Onfray. A dodal, že hlavní příčinou je mizející křesťanství, na kterém jsou založeny hodnoty a etika, kterými se Francie po staletí inspirovala. Poznamenal, že kostely jsou prázdné, katedrály schořely a že tváří v tvář obecné lhostejnosti dochází ke stále častějšímu znesvěcování křesťanských svatostánků. Křesťanství se rychle vytrácí, dodal. Naše civilizace je vyčerpaná. Milujeme jen to, co nás nenávidí, všechno, co nás ničí, je považováno za skvělé. Toužíme zničit pravdu a naše dějiny. A poukázal na to, co především tuto zkázu způsobuje. Nevyučujeme ve školách dějiny Francie a nejsme hrdí na to, čeho naše civilizace dosáhla. Pokud o naší civilizaci mluvíme, tak jenom proto, abychom ji znevažovali a bagatelizovali. Závěrem řekl, že v žádnou renesanci nevěří, ale že bude bojovat až do konce. Musíme se tomu postavit, musíme proti tomu bojovat. Ve Francii se v posledních letech prudce zvýšil také počet protižidovských činů. Desítky tisíc Židů se vystěhovali ze země a tato vlna emigrace židovskou populaci ve Francii postupně decimuje. Mnoho Židů, kteří v zemi stále žijí, opustilo města a čtvrti, kde dosud bydleli a přestěhovali se do dočasně bezpečnějších oblastí. Křesťané jsou ve Francii imámy v no-go zónách považováni za nevěřící a pak jsou snadnou kořistí pro mladé muže, kteří Francii a Francouze nenávidí a které submisivní postoj soudů a úřadů od páchání zločinů rozhodně neodradí. 30. května 2020 se v Paříži konala demonstrace ilegálních imigrantů, kteří do Francie přišli většinou ze severní a subsaharské Afriky. Ačkoliv byla demonstrace vládou zakázána,
měla policie nařízeno, aby nezasahovala. Přestože všichni protestující porušili zákon, bylo zadrženo pouze 92 demonstrujících, kteří byli ovšem brzy propuštěni. O dva týdny později proběhla v Paříži další demonstrace, tentokrát na podporu rodiny Adama Traoré, afrického kriminálníka, který zemřel, když se násilně bránil zatčení. Také tato demonstrace byla vládou zakázána a policie měla opět nařízeno nezasahovat. Smrt Francii, křičeli protestující a někdy také v uvozovkách špinaví Židé. Vláda a média hlavního proudu ani nepípla. Mladí Francouzi z generace Identity, což je hnutí za obranu Francie a západní civilizace, stáli na střeše nedaleko domu a spustili ze střechy dolů transparent s nápisem Spravedlnost pro oběti antiběložského rasismu. Jeden muž vyšplhal na střechu budovy a snažil se transparent zničit. Tento muž byl médií celé dny popisován jako hrdina boje proti fašismu a televizní stanice se předháněly, aby s ním udělali rozhovor. Mladí Francouzi, kteří tento transparent drželi, byli mezi tím zatčeni a obviněni z podněcování k nenávisti. Dijon, 156 tisíc obyvatel, hlavní město Burgundska. Od 16. do 18. června 2020 proti sobě v ulicích města bojovaly dva gengy obchodníků s drogami, čečenský a arabský. V zuřivých pouličních bojích byly použity vojenské zbraně v zemi, kde ústava nepovoluje občanům držet zbraň. Francouzská vláda v tomto případě opět požádala místní policii, aby nezasahovala. Konflikt byl nakonec vyřešen v místní mešitě díky imámům a pod jejich dohledem. V průběhu tohoto krvavého konfliktu policie doporučila obyvatelům, aby zbytečně neopouštěli své domovy a aby byli velmi opatrní, dokud přestřelky neskončí. Policie několik členů gengů zatkla, ale až poté, co zuřivý souboj gengů skončil. 26. července 2020 se konal ve vesničce Saint-Étienne-de-Rivy v Normandii vzpomínkový obřad. Před 4 lety zde byl při celebrování mše zavražděn dvěma mladými islamisty 86-letý kněz Jacques Hamel. Ministr vnitra Gérard Darmanin při této příležitosti přednesl projev odsuzující islámské barbarství. Zavraždění kněze v kostele, řekl, je pokusem zardousit kus naší národní duše. Neřekl ovšem, že kostel byl během oné osudné mše téměř prázdný a bezmocnými svědky této strašné vraždy byli jen 4 postarší věřící. Darmanin nicméně dodal, že je rád, že se Francouzi neoddali hněvu a že si místo něj vybrali v uvozovkách mír. Tolik pan doktor Guy Millier, který je profesorem Pařížské univerzity a autorem 27 knih o Francii a o Evropě. Pojďme se teď podívat do Německa prostřednictvím serveru českávěc.com, kde to také není zrovna nejveselější. Například se dozvídáme z titulku článku, že německá lékárnice odmítá změnit název své lékárny Umouřenina. Jak to dopadne? Ptá se autor článku. Politicky korektní šílenství požadující změny nejrůznějších jmen hotelů, hospod, měst a tak dále zasáhlo i lékárny. Neomarxističtí aktivisté požadují změny u všech podniků, které nesou název Mor. Der Mor znamená v němčině Mouřenín, ale i Černoch. Lékárna Hof, Apothek zum Mohren,
Dvorní lékárna Umouřenína ve Frankfurtu nad Mohanem se minulý víkend stala terčem demonstrace aktivistů inspirovaných hnutím Black Lives Matter. Aktivisté požadovali změnu jména lékárny, které je prý urážlivé a necitlivé pro uprchlíky a v uvozovkách novoněmce. Odvážná majitelka Kerstin Podzus ale změnu názvu a obvinění z rasismu rezolutně odmítla argumentem, že lékárna to jméno dostala před stovkami let a po Mouřenínech, kteří před staletími přinesli do Evropy ve středověku v uvozovkách moderní lékárenství. Lékárna má ve znaku Mouřenína se znakem Esculaba a lékárenskou lahvičkou na bylinky. Podle lékárnice tehdy označení Mouřenín byl kompliment. Lékárna navíc vznikla v roce 1621 a v té době žádní černoši v Německu nežili. Mnozí majitelé podniků s názvem Mouřenín bohužel tak stateční nejsou. Jiná lékárna ve městě ale logo s Mouřenínem již změnila, stejně jako jiná lékárna v Mainzu, stejně jako například hotel v Augsburgu. Otázkou je, jak statečná lékárnice dopadne. Přijde jí Antifa a uprchlíci rozmlátit lékárnu? Zavřou jí úřady kvůli rasismu? Vinit ale nelze jen současné poblázněné aktivisty. Velká část z nich to dělá sice ze zištních důvodů, kariéra, granty, postup v zaměstnání, snaha zalíbit se globálním pánům, ale jsou to jen poslušné loutky bez vlastních nápadů. Hlavními viníky jsou ti, kteří celý tenhle koncept neomarxismu vymysleli, stejně jako jejich kumpáni, kteří je podporovali v médiích a finančně je zajišťovali. Na ty je třeba začít ukazovat prstem a volat je k odpovědnosti. Nevěřte pohádkám, že podobné procesy se dějí sami od sebe nebo že je vyvolala byrokracie. Samo se toho ve společnosti děje opravdu velmi málo, především v oblasti těch špatných věcí. Ano, to je pravda, nesmíme zapomínat na to, že tito lidé, ať už jsou to různí aktivisté nebo imigranti a nebo třeba černoši v Americe, jsou pouhými nástroji, jsou to nástroje, které byly dlouho pěstovány, vychovávány k tomu, aby teď jednali tak, jak jednají. A pokud se toho chceme zbavit, tak musíme cílit na hlavu, která tyto nástroje ovládá, nebo na loutkáře, chcete-li. Tím nikoho neomlouvám a nejméně ze všech pachatele zločinů, například těch, o kterých jsme před chvílí četli v článku o Francii. Ale je potřeba vědět, že bojovat s nimi je něco jako bojovat s chapadly. S chapadly chobotnice, která se budou stále obnovovat a jedno useknete a naroste jich 10 dalších. Je potřeba soustředit se na hlavu. Je potřeba vědět, kdo to všechno vymýšlí, kdo to všechno řídí a podporovat procesy, které jdou proti této koncepci. Další zpráva, přečtu jenom nadpis. Syrský uprchlík řádil v Magdeburgu. V tramvaji pobodal neznámou ženu a další cestující ohrožoval. Zpráva je z 21. srpna. 20. srpna zase uprchlík řádil na německé dálnici. Tři Němci jsou těžce zraněni. Měl ale prý dříve psychické problémy. Německá dálnice A100 v oblasti Berlína se stala svědkem dalšího dílu multikulturního obohacení v nekonečném německém seriálu. Irácký uprchlík Sarmat A, je mu 30 let, najížděl v černém Oplu Astra do ostatních aut s cílem způsobit co největší havárii. Podařilo se mu vrazit do dvou aut se smutným výsledkem. 6 zraněných Němců a z toho 3
tři těžce. Policie sice nevyloučila islámský terorismus, ale hned dodala, že prý měl uprchlík v minulosti nespecifikované psychické problémy. To ve skutečnosti znamená, že bude brzy v tichosti propuštěn a dál bude terorizovat nebohé německé nevěřící. Sice je aktuálně vyšetřován, ale to je jen divadlo pro německé obyvatelstvo. Sarmat A. je v Německu v režimu strpění. To znamená, že mu byl sice zamítnut nárok na azyl, ale nemusí Německo opustit. Často je to případ kriminálních živlů, kterým doma v Iráku hrozí trest za trestnou činnost. V trestné činnosti pokračoval i v Německu a policie ho dobře zná. Připomeňme si další fenomén naší doby, a sice směšné tresty pro uprchlíky, pomlčka kriminálníky, u nás i po celé Evropě. Co znamená v uvozovkách nezávislá justice? Českou veřejnost před pár týdny rozrušil směšný trest pro afrického ilegálního uprchlíka, který u Terezína znásilnil nezletilou bílou dívku. Soud jeho počin, který bude mít pro dívku celoživotní následky, ohodnotil 2 roky vězení a plus ústavní léčbou. Je pravda, že teď ten trest mu byl zvýšen na 4 roky, ale stejně je to směšné. Agresivní uprchlík bude proto po započtení času ve vazbě propuštěn v tichosti ještě letos a dál bude páchat trestnou činnost. Tentokrát ale dokonce možná již s oficiálním potvrzením z psychiatrie, že za své činy nenese odpovědnost. Tak to už neplatí, protože místo 2 let dostal 4 roky, takže si nějakou chvíli ještě posedí. Takový rozsudek není náhoda, ale jedná se o trend, který panuje v západní Evropě již řadu let. Barevným kriminálníkům jsou za trestné činy násilí či znásilnění spáchané na původním bílém obyvatelstvu odsuzovány k směšným trestům. Často jsou dokonce záměrně prohlášeni za duševně nemocné a následně rovnou propuštěni. Je to náhoda, jaký má úkol justice v liberální demokracii a co to má společného s rozvratem národních států? Jde o takzvanou v uvozovkách nezávislost. Tím se rozumí nezávislost na jakékoliv kontrole ze strany občana lomeno voliče. Jak se ale potom stalo, že soudy po celé Evropě jedou podle jednoho vzoru, kdy původní bílé obyvatelstvo de jure zařadili mezi občany 2. kategorie? Ony soudy totiž nezávislé jsou jen formálně. Justice slouží, stejně jako v uvozovkách nezávislé centrální banky, jako nástroj globálního řízení a globalistické agendy. Není proto divu, že globální struktury a jejich místní lokaje vždy vyděsí jakýkoliv pokus o reformu justice, kdyby měla být justice podřízena místní kontrole. Stačí se podívat na příklady z Polska, Ruska nebo Maďarska. Současný tragický stav justice je jedno z mnoha jedovatých dědictví éry Václava Havla, tedy lidí, kteří ho řídili, a jejich zahraniční pánů. Asi se nenajde dnes nikdo soudný, kdo by tvrdil, že Václav Havel nebyl jen nastrčená samolibá loutka, kterou řídili jiní. Jakákoliv národní strana by proto měla mít zásadní reformu justice ve svém programu, tedy časově omezený mandát soudců, možnost jejich odvolání za vážné justiční omyly, zrušení takzvaného ústavního soudu. Jinak nám cizina vždy bude skrze v uvozovkách nezávislou justici zasahovat do politického dění, které bude směřovat k obnovení české státnosti a suverenity a skutečné spravedlnosti pro české obyvatelstvo.
Článek napsal 19. srpna pán, který si říká Brunclík, a má samozřejmě plnou pravdu, jenomže bohužel naše státnost je teď už v opravdu vážném ohrožení. Informovala jsem vás o tom a i kdybych tak neučinila, tak byste to nejspíš věděli. Lichtenštejnsko nás žaluje u Evropského soudu pro lidská práva a vážení přátelé, není to žádná legrace. Pojďme se na to podívat. Článek je sice staršího data a dokonce myslím, že jsem ho už kdysi četla, ale rozhodně neuškodí si to v tuto chvíli připomenout. Seznam získal kompletní přehled, co chtějí v Česku vysoudit Lichtenštejnové. Knížecí rod panující v Lichtenštejnsku požaduje navrátit historické skvosty, část majetku však vymáhat nebude. Už před Vánoci, článek je z 5. února roku 2019. Už před Vánoci došly na adresu 26 soudů v České republice žaloby, v nichž se hlásí o navrácení rodového majetku Lichtenštejnové. Seznamu se však nyní podařilo získat kompletní přehled hradů, zámků, lesů a zemědělské půdy, o jejichž znovu získání vlivný rod usiluje. Z dokumentů, které má seznam k dispozici, vyplývá krom jiného zjištění, že Lichtenštejnská strana nechce všechen rodový majetek, který jim byl podle Benešových dekretů v roce 1946 zkonfiskován. Lichtenštejnové prostřednictvím nadace knížete z Lichtenštejna, která spravuje veškeré knížecí jmění, totiž žalují navrácení majetku ve vlastnictví státu. Pozemky a nemovitosti, které jsou už dnes v privátním vlastnictví, nebo patří školám, obcím nebo církvím, anebo jsou v jejich užívání, vymáhat nebudou. Nadace knížete z Lichtenštejna vládoucí kníže Hans Adam II. I další žalující lichtenštejnští občané zvolili velkorysý přístup, no to tedy ano. Byl to stát, kdo zneužil Benešovy dekrety k zabrání lichtenštejnského majetku, a ne obce, univerzity nebo soukromé osoby. Takzvané třetí strany za jednání státu nemohou a neměly by za činy státu přebírat odpovědnost, říká mluvčí nadace Michal Růžička, který také potvrdil, že informace, které drží v ruce seznam, jsou správné. Podtitulek přehledně. Co chtějí a nechtějí vrátit Lichtenštejnové? Z 22 lichtenštejnských zámků a hradů je kvůli navrácení žalováno 5, mezi nimi však skutečné historické skvosty, jako jsou zámek v Jihomoravských Valticích či blízký zámek a areál v Lednici. Kromě nich jde Lichtenštejnům také o státní hrad Šternberg na Olomoucku, který patřil do jejich vlastnictví od přelomu 17. a 18. století. Žaloby na navrácení dorazily také kvůli zámku Bučovice, považovanému za unikátní stavbu ve stylu italské renesance, nebo zámku Velké Losiny na Šumpersku. Žaloba se ale netýká zámků Úsov, Moravská Třebová, Břeclav nebo Plumlov, protože patří jednotlivým obcím, nikoli v státu. Podtitulek jde i o moravskou Amazonii. Majetek Lichtenštejnů na území dnešní republiky byl rozsáhlý. Byla to vedle Schwarzenbergů nejrozsáhlejší doména v českých zemích s jádrem na Moravě, ale částečně i ve Slezsku a v Čechách. Ale byla to rodina v zásadě moravská, říká historik Václav Hořčička. Ve svých žalobách nyní požadují vrátit asi 70 tisíc hektarů pozemků, převážně lesů. Centrem panství Lichtenštejnů byl už zmíněný Lednicko-Valtický areál, v roce 1996 zapsaný na seznam kulturního dědictví UNESCO. Konkrétně na Břeclavsku, kde areál s proslulým minaretem leží, požadují Lichtenštejnové také navrácení asi 10 000 hektarů lesní a zemědělské půdy. Mezi nimi se vyjímá část přírodně unikátního dýska
Moravského trojúhelníku, největšího lužního pralesa v Česku. Přírodní oblasti na soutoku řek Dyje a Moravy se přezdívá také Moravská Amazonie. Po státu pak Lichtenštejnové dále vymáhají pozemky kolem Bučovic, Kyjova, Bruntálu, Šternberku, Lanškrouna nebo Uherského Hradiště. Připomínáme, že kompletní přehled majetku, o který rod usiluje, máte k dispozici v přehledu uvedeném v tomto článku. Podtitulek Případ dlouhé stráně. Jedním z pozoruhodných míst, kterých se nynější lichtenštejnské žaloby nedotknou, je také známá přečerpávací elektrárna dlouhé stráně v Jeseníkách. V roce 1996 sice vyrostla na půdě zkonfiskované nedaleko Loučné nad Desnou, ale vzhledem k obtížím, které by vymáhání takových pozemků doprovázelo, je Lichtenštejnové ze žalob vyjmuli. Zbylých 5,5 tisíce hektarů lesní a zemědělské půdy v okolí Velkých Losin na Šumpersku ale chtějí vrátit. Nadace knížete z Lichtenštejna i další lichtenštejnské rodiny se rozhodli, že vedle zabraného majetku, který je dnes v držení třetích stran, nebudou požadovat ani ty pozemky, které sice drží stát, ale dnes leží pod důležitými stavbami typu dálnic, přehrad a podobně. Tato velkorysost vlastně jen dokládá dlouhodobý přístup Lichtenštejnů, kteří byli k žalobám přinuceni. Vždycky se chtěli s českým státem dohodnout u jednacího stolu, což platí i nyní, kdy žaloby už musely být podány, říká mluvčí nadace knížete z Lichtenštejna Michal Růžička. Tak toto už neplatí, protože už žaloba byla podána u toho Evropského soudu pro lidská práva. Tento článek je z února roku 2019, čili rok a půl starý. Mimo moravských a slezských panství však Lichtenštejnové hospodařili i východně od Prahy, v Rumburku, v zahrádkách u České Lípy a kolem Čížové v jižních Čechách. Na místní zámečky nynější žaloby nemíří a tak zůstanou v rukách obcí a soukromých vlastníků. O pozemky patřící státu se ale knížecí rod soudit bude, avšak například zkonfiskovaná pole a lesy východně od Prahy, které využívá také Česká zemědělská univerzita a výzkumný ústav živočišné výroby, mezi žalované věci nepatří. Lichtenštejnové o značnou část panství přišli už v rámci prvorepublikové pozemkové reformy. Za pozemky však dostali náhradu, ačkoliv byla vyčíslena pouze na čtvrtinu tržní hodnoty. Aktuální soudní pře se však týká jen majetku, konfiskovaného na základě už zmíněných Benešových dekretů po druhé světové válce. Jednalo se o zhruba 69 tisíc hektarů půdy, zámky s uměleckými sbírkami, byly tam také drobnější průmyslové podniky. Sami Lichtenštejnové po válce odhadovali hodnotu majetku na 350 milionů tehdejších švýcarských franků, připomíná historik Horčička. Nadace knížete z Lichtenštejna nemá podle Michala Růžičky přehled o současné hodnotě žalovaného majetku, jednak proto, že nemá přístup k relevantním datům a pak i proto, že se o podobný výpočet ani nepokoušela. Jde jí především o spravedlnost a o možnost ujmout se aktivní odpovědnosti za to, co zde téměř 800 let budovali předkové, uvedl Michal Růžička. No, vážení přátelé, je to asi horší ještě, než se nám na první pohled zdá, protože už jsme zvyklí, že vůči nám stále někdo, víme kdo, vznáší nějaké nároky. Ale já jsem se podívala, jak jsem včera slíbila, na tu část, kdy v Nových otázkách a odpovědích na toto téma hovoří Valerij Pjakin a je to opravdu špatné. Nevím, jestli jsem všechno pochopila beze zbytku tak, jak je to myšleno, pokud ne, tak provedeme korekci v profi překladu paní Ireny Anery v pondělí večer, tak jako vždycky, ale řeknu tedy to, co jsem z toho vyčetla.
Valérie Pjakin nejprve hovoří o širších souvislostech, a sice, že dochází k formování takzvaného mezimoří, kterýž to projekt je, ale vlastně projektem Rakousko-Uhersko 2. Tam hovoří i o vytvoření toho lublaňského trojúhelníku a o tom, že Poláci si myslí, že staví projekt od moři k moři, kterému budou vládnout, ale ve skutečnosti se jedná o projekt Rakousko-Uhersko 2. No a v rámci toho Rakouska-Uherska byly vždy a jsou stále dva důležité body, jednak Vídeň a jednak Praha. Praha jakožto světové okultní centrum židovstva. Potom je část, kde si nejsem jistá, jestli jsem rozuměla úplně správně, ale vyložila jsem si to takto. Husité uchránili naše právo na život jako národ. Prostě uchránili možnost zachovat se nám jako národu. Český národ byl zachován. Sice nám nedovolili vytvořit národní stát, ale nemohli zničit národ. Takže i v rámci Rakouska-Uherska, jehož jsme byli součástí, jsme byli bráni jako národ a měli jsme určitá práva a tak dále. Ovšem, v roce 1968 jsme se postavili za to, abychom byli jako národ zlikvidováni, což v té době jsme nikdo nechápali. Já si myslím, že to téměř nikdo nechápe dodnes. No a v loňském roce se započaly procesy týkající se odstraňování památníku Ivana Stěpanoviče Koněva. Ten jsme odstranili a navíc v Řeporích byl postaven pomník Vlasovcům a tím jsme se zbavili, Valerij tomu říká ochranný deštník ze strany Ruské federace, je to ochranný deštník, který Rusko rozprostírá nad různými národy, zejména nad projektově zkonstruovanými státy, kterým my jsme v tom roce 1918 jako Československo jednoznačně byli. To tam neříká, to jenom doplňuji já. No a tím, že jsme přišli o tento deštník, tak vlastně teď máme možnost být součástí toho globálního tavícího kotle, který národy naopak ničí. Odstranění pomníku maršála Koněva vytvořilo podmínky k tomu, aby se Lichtenštejnové do toho mohli pustit a začali vládnout nad částí našeho území a zároveň nad unikátními historickými objekty, kterých je na našem území hodně. Dále Valerie říká, kdy bylo oznámeno, že odstraní památník v září 2019 a co se ukázalo, že subjekt jako stát není schopen pracovat tak, jak je potřeba, a proto je nutné ho začlenit do nadnárodního řízení, prostě přivést tam vnějšího korektora, vnější řízení. To jsou ti Lichtenštejnové, ačkoliv Lichtenštejnsko je jako stát, zdá se být směšný a je to také projekčně konstrukční stát, tak ale takové státečky, globální řízení právě pro takové účely vytváří. Čili my jsme ukázali, že jako stát náš ukázal, že není schopen pracovat a že je nutné ho začlenit. A najednou se objevila ta žaloba Lichtenštejnů. Pakliže stát Česká republika není schopen řídit vlastní objekty, tam má na mysli zřejmě Prahu 6, radnici Prahy 6 a taktéž i Řeporie, tak je třeba zavést nadnárodní subjekt. V tomto případě jsou to ti Lichtenštejnové, s tím, jak
Palery ještě doplňuje, že Lichtensteinsko, stejně jako Rakousko, Švýcarsko, se také stane součástí Mezimoří, které je vlastně novodobým Rakousko-Uherskem II. Také si všimněte, že sice se v současné době nehovoří o Mezimoří, ale prozatím o Trojmoří, o tom před pár lety jsme mluvili tak akorát u nás, jinak o tom nikde nebyla ani zmínka a všimněte si, jak frekvence zmínek o tomto projektu i v mainstreamu čas od času roste. To byla zase moje poznámka, no a potom dál, jestli jsem tomu správně rozuměla, tak těmi kroky odstranění památníku maršála Koněva a zároveň bylo umožněno v Řeporích postavit památník Vlasovcům, tak vlastně náš stát ukázal, že není schopen kvalitně pracovat na vzniku Mezimoří, proto jsou nyní dosazováni Lichtensteinové. Přímo tam Valery říká mlčeli, zřejmě má na mysli v době, kdy byl ten pomník odstraňován a teď najednou se objevili Lichtensteinové. Potom ještě zazněla jedna ruská fráze, kterou nevím, jestli jsem správně pochopila, ale smysl to dává. Za co bojovali, to i dostali. Chtěli se osvobodit od Ruska, osvobodili se. Teď už Čechům zbývá jenom osvobodit se od české kultury. Mě úplně zatrnulo, když jsem se na to podívala a ještě si představte, vážení přátelé, že zrovna byl poměrně velký vítr a mě se zavřelo jedno okno s třeskotem a vypadla mi okenice. V důsledku toho průvanu právě v tu chvíli, kdy jsem dokoukala tady tu asi desetiminutovou část, v níž Valery Pjakin hodnotil nebo analyzoval tu situaci ohledně vznesení kasační žaloby na Evropský soud pro lidská práva ohledně navrácení majetku Lichtensteinům. Samozřejmě budeme všichni doufat, že nakonec přece jenom to nedopadne tak zoufale, jak to zhodnotil Valery Pjakin, ale na druhou stranu je fakt, že všem nám bylo velice divné, proč se ostřeji nevymezili proti tomuto činu, proti tomu odstraňování památníku maršála Koněva, ani prezident, ani premiér, proč nikdo nezakročil, proč se nevyužilo právních norem, třeba i té smlouvy o česko-ruském přátelství z roku 1993, vždyť bylo přece možné zvolit alespoň vyčkávací taktiku. Já jsem to přikládala tomu, že jsme ve špatné situaci, že se o nás snaží bažiny a že hrozí Majdan, tak protože asi nemůže pan prezident Zeman se vyjadřovat nebo pan premiér Babiš, nebo prostě není možné v dané situaci zakročit z důvodu vnějšího vpádu nebo z důvodu rozhoření Majdanu a podobně, ale zároveň jsem už v té době mluvila o tom, že mám obavu z toho, aby to neznamenalo konec našeho národa. No tak zatím to snad konec našeho národa ještě znamenat nemusí, ale tedy jestli jsme se tomu někdy přiblížili, tak je to teď. Bohužel jsem se ještě nesetkala s tím, že by Valery Pjakin ve svých analýzách udělal chybu. To, o čem hovoří, to, jak popisuje procesy a jak předkládá pravděpodobné výsledky různých procesů, tak se bohužel prozatím plnilo na 100%. Samozřejmě stále jsme ve hře, není všem dnům konec, jedná se s Ruskou federací o narovnání vztahů. Sama si umím představit, jak by minimálně na té symbolické rovině se to dalo všechno velice rychle napravit. Nebudu to raději říkat, i když už jsem to kdysi říkala, abych případně nepokazila
takové akce, ale jinak je to skutečně mizérie. A největší problém je v tom, že vůbec nikdo, mám pocit, vůbec nikdo z vedoucích představitelů, z těch, kteří mají možnost alespoň něco ovlivnit u nás, si neuvědomuje význam Ruska pro naši další existenci jako národa. Nikdo si to neuvědomuje a pan prezident Zeman tedy nejspíš asi také ne. Protože v době, kdy bylo potřeba něco udělat a ten pomník Koněva udržet na tom podstavci, tak neudělal nikdo nic. A ještě nechali evidentního pomatence postavit pomník Vlasovcům. Tak vážení přátelé, já už nevím, jestli mezi těmi špičkami politickými u nás je tady vůbec někdo, kdo chce tento národ ještě udržet při životě. Možná někdo ano, ale ten někdo si neuvědomuje, s kým je třeba jednat a které věci je potřeba chránit a které procesy je potřeba podporovat. Pořád si tady hrajeme na to, že chceme být suverénní a sami podle sebe si s každým spolupracovat a kam jsme se dostali. Vždyť to byla mantra roku 89 a kam jsme se dostali od země, která byla mezi 10 nejvyspělejšími na světě, jsme kolonií a teď nám hrozí zničení i jako národu. A víte, co to znamená? To znamená zničení nádherného českého jazyka, jednoho z nejdokonalejších jazyků, jaké vůbec na světě jsou. Tak tam jsme to dopracovali, takové máme lídry. Je mi z toho opravdu smutno a strašně mě mrzí, že bohužel jsem tehdy měla intuitivní pocit správný, když jsem vyjádřila obavu, aby nás to nesmetlo, ten Koněv i jako národ, že jsme se tím vlastně vzdali vítězství nad nacismem a naopak jsme se k nacismu nebo fašismu přihlásili tím, že jsme nechali postavit pomník Vlasovcům. A opravdu tomu nerozumím v tuto chvíli. Buď tedy ten stát je už absolutně akce neschopný, anebo těm lidem, kteří mohli něco udělat pro zachování našeho národa v tu chvíli a minimálně se mohla zvolit zdržovací taktika, tak to prostě neudělali. A neudělali to buď proto, že tomu vůbec nerozumí, co se ve světě děje a jaké důsledky to pro nás bude mít, anebo to neudělali proto, že je jim to jedno. Já už jiné vysvětlení, vážení přátelé, nevidím. Tak, vážení přátelé, a u nás ještě zůstaneme. Hledala jsem nějakou trošku lepší zprávu, moc jich tedy není, ale zkusíme alespoň tuto. Zeman přijal Okamuru. Ten jej žádal, aby podpořil trestně stíhaného Salviniho. Zpráva je z Parlamentních listů ze včerejška. Prezident Miloš Zeman přivítal v úterý na Pražském hradě předsedu SPD Tomia Okamuru. Ten po schůzce s prezidentem na svém Twitteru přiblížil, že společně jednali o aktuálních vnitropolitických otázkách a o kauze bývalého italského ministra vnitra Matea Salviniho, jenž je stíhán za to, že bránil vylodění migrantů z humanitárních plavidel. Požádal jsem pana prezidenta, aby v rámci plánované oficiální návštěvy Itálie tuto věc zmínil a Matea se zastal. Přiblížil Okamura, který označil stíhání Salviniho, jehož strana Liga je na evropské úrovni partnerem SPD, za politickou perzekuci. Hlava státu chystala návštěvu Itálie na podzim. Vzhledem k pandemické situaci se zatím neví, zda bude možné tuto zahraniční cestu zrealizovat. Schůzka s předsedou SPD je první Zemanovou veřejnou aktivitou po dovolené,
kterou měl v minulých dvou týdnech. Přerušil ji 12. srpna, kdy se na Hradě setkal s americkým ministrem zahraničí Mikem Pompeem při jeho návštěvě Česka. Tak doufejme, že se pan prezident zmíní, až na tu návštěvu pojede i o Matteo Salvinim a že mu alespoň slovem bude nápomocen v jeho složitém boji. Jinak asi víte, že pan prezident si zlomil ruku, bylo to asi chvíli po návštěvě Tomia Okamury, že byl operován a teď je v dobrém stavu a údajně i náladě, ale myslím, že propuštěn bude někdy v pátek nebo o víkendu nebo tak nějak, co jsem letmo zahlédla v titulcích různých článků. Ale já bych teď ráda se podívala ještě na další zajímavou zprávu, která je tentokrát ze Sputniku z dneška. Prezident Zeman najal bývalého šéfa analytiky čučkařů. Pražská kavárna je zděšena. Portál Aktuálně.cz se dozvěděl, že pro Hrad začal pracovat bývalý šéf analytiky BIS Jiří Rom. Toho v minulosti dokonce vyšetřovali z možné spolupráce s ruskými tajnými službami. Nyní panují obavy, že ho prezident Miloš Zeman využije v boji proti současnému řediteli tajné služby Michalu Koudelkovi. Rom byl podle tvrzení novinářů za svého působení v BIS tvrdým kritikem jejího současného ředitele Koudelky. Ani prezident Zeman nepatří mezi Koudelkovi sympatizanty a opakovaně ho odmítl povýšit do generálské hodnosti, což navrhovala vláda. Celou tajnou službu označuje za čučkaře a její výroční zprávy za plácání. Naopak Aktuálně.cz vyzdvihuje, že Koudelka loni dostal od americké CIA nejvýznamnější vyznamenání. Rom podle informací radiožurnálu Kontrarozvědku po zhruba 20 letech služby opouští. Aktuálně.cz zjistilo, že člověk, který měl přístup k vysoce citlivým informacím, které BIS shromažďuje a v minulosti se netajil kritikou jejího ředitele Koudelky, zamířil do kanceláře prezidenta, tvrdí novináři portálu. Prezidentův mluvčí Jiří Ovčáček odmítá komentovat podrobnosti Rómova nového působení. BIS se k případu rovněž odmítla vyjádřit. Aktuálně.cz ale každopádně upozorňuje, že Zeman, jehož kritikové obvinují ze servility vůči Moskvě a Pekingu, dlouhodobě bagatelizuje varování ředitele BIS o aktivitách ruských a čínských zpravodajců. Přitom podle portálu iDnes.cz BIS v minulosti vyšetřovala, zda její důstojník Rom není napojený na ruské tajné služby. Koudelkovi přitom příští rok končí mandát a vláda bude rozhodovat o tom, zda ho prodlouží nebo bude hledat nástupce. Rom ostatně o křeslo ředitele usiloval ještě při jmenování Koudelky. V hradních kuloárech už se spekuluje o tom, že Hrad si jako svého v uvozovkách koně vybral právě Roma a to je i důvod, proč ho po odchodu z BIS zaměstnal, tvrdí dále Aktuálně.cz. O Romovi znalosti vnitřního fungování kontrarozvědky přitom může mít zájem i okolí prezidenta. Podle několika zdrojů Aktuálně.cz se kancléř Vratislav Mynář i prezidentův poradce Martin Nejedlý obávají toho, že jejich činnost BIS monitoruje. Podřízeným Mynáře je nyní člověk, u kterého se k analýze zbíhaly informace shromážděné BIS. Varují dále novináři. Reakce na článek na sebe samozřejmě nenechala dlouho čekat. Ten dědek si nedá a nedá pokoj, napsal jeden z uživatelů. To je pěkně nebezpečná situace, zhrzený ambiciózní úředník BIS a všeho schopný agent Kremlu s rozloženou osobností, píše další. Jak moc zamindrákovaný lůzr musí někdo být, aby se nechal koupit
před Zemanem a spol. V touze po osobní pomstě Banánistán jako obvykle míní další. Příběh o tom, co s člověkem může udělat, když chce být šéf a nakonec se jim stane někdo jiný. Je to složitější, ale podstata je, myslím, tohle. Reagoval na zprávu zástupce šéfredaktora týdeníku Respekt Ondřej Kundra. Víte, vážení přátelé, teď mě to napadlo, jak jsem přečetla pár těch rozhořčených a polovulgárních, některých úplně vulgárních reakcí. My skutečně žádnou státnost už nemáme a neprojevuje se to jenom v zrušení nebo ve zničení památníku Ivana Koněva a v instalaci památníku Vlasovcům, ale vlastně všude možně. Vždyť se podívejme na pražský magistrát, který jedná úplně proti oficiální zahraniční politice státu a zruší veškeré smlouvy s Čínou. Podívejme se na Senát, kde si jezdí do Tajvanu, nebo tedy se o to pokoušejí. A podívejme se na to, jak je hanoben náš pan prezident, aniž by se cokoliv dělo. Ty invektivy, které zazněly před chvílí, jsou jenom slabým odvarem toho, co všechno na naši hlavu státu naplivali, nazvraceli a neznám žádný horší výraz, ale určitě by se v tomto případě hodil různé živly, aniž by proti nim kdokoliv zakročil. A když přece jenom proběhl soud proti jednomu z těchto štváčů, nebo jak toho člověka nazvat, tak byl osvobozen. Tak co chceme? Co chceme? Opravdu je to tady v dezolátním stavu a horší je to snad už jenom na Slovensku, anebo je to asi na stejno. Já bych nerada působila pesimisticky. Z dlouhodobého hlediska a globálního hlediska jsem optimistou, protože, jak už jsem to mnohokrát vysvětlovala, tak dnes už tady na světě neběží jenom jeden proces organizovaný tou ultratenkou skupinou bohatých lidí a hlavně těmi, kteří stojí nad nimi nebo za nimi a o kterých oni kolikrát ani nevědí. Mám na mysli proces nového světového řádu, ale naštěstí tady běží i proces záchrany lidstva a planety, který prosazuje především Rusko. Takže není to tak zoufalé, jako například před 4 lety, kdy se zdálo, že tady na světě neexistuje vůbec žádná síla, která by se tomu zlu, které se na nás valí, mohla postavit. Teď to tak není a já se domnívám, že nejen Bažiny, ale i globální prediktor bude nakonec poražen, protože boj s Bažinami ho velice vysiluje, zatímco Rusko z druhé strany vzkvétá a sílí. K tomu jsou zde Spojené státy americké, kde sice operují velice nebezpečně stále ještě Bažiny neboli americké státní elity, ale na druhou stranu je tam Donald Trump, který si počíná velmi dobře a věřím tomu, že až budou Bažiny poraženy, takže Donald Trump se postaví nejen za svůj národ, ale i za lidskost, za mírové soužití mezi národy a za spravedlnost a tak dále. To všechno znáte. Takže z dlouhodobého hlediska jsem optimistou, když to zjednoduším, tak jsem přesvědčená o tom, že dobro zvítězí a tím pádem dřív nebo později zvítězíme i my tady v České republice a na Slovensku. I u nás časem bude poražen liberalismus a lidé začnou zase žít lidským způsobem života a ne jenom jako zvířátka, nebo zombíci, a nebo démoni. Takže jsem pořád optimistou. A
Věřím, že stále ještě máme šanci i teď se probudit a postavit se tomu uchvacování našeho národa. Ale na druhou stranu je fakt, že jsme klesli nesmírně hluboko a projevuje se to ve všech oblastech našeho života. Jestliže je dovoleno takto plivat na hlavu státu, jak jsme to teď právě slyšeli a již mnohokrát předtím také, tak to vypovídá nejen o tom, jak silné ty řídící struktury státní u nás jsou, ale vypovídá to také o úrovni samotného národa. Protože přiznejme si to, bohužel většině lidí je to úplně jedno. S největší pravděpodobností, mohu se samozřejmě mýlit, nemám k dispozici žádné statistiky, ale tak, jak slýcháme často od lidí, kteří volají do rádia, do pořadů Vladimíra Kapala, tak obvykle ve svém okolí se setkávají velmi často, pokud ne tedy většinou, s lhostejnými lidmi, a to v tom lepším případě, v tom horším případě s lidmi, kteří jsou na straně de facto západu, čili liberalismu a všech těchto podivností, které byly nastoleny nebo zavedeny proto, aby lidstvo úplně zlikvidovali, minimálně v jeho lidskosti, nejen tedy fyzicky. Přesto přeze všechno já zůstávám optimistou, věřím, že ten boj vybojujeme, doufám, že zvedneme hlavu a že jako národ se ještě projevíme a že se také jednou postavíme sami za sebe. To bude zkrátka a dobře potřeba, to bude nutné. Možná, že cestou k tomu je i, nepřeju si to v žádném případě, ale pakliže uhodí, udeří nějaká ta krize, tak možná, že to některým lidem otevře oči. Nevím, těžko říct, ale je fakt, že Rusové si na dno sáhli v 90. letech na rozdíl od nás a proto jsou dneska tam, kde jsou. Minimálně je to jeden z důvodů, proč jsou tam, kde jsou, a jeden z důvodů, proč začali podporovat Vladimíra Vladimiroviče Putina. Jinak, co jsem viděla na různých videích, tak Rusové, když se Sovětský svaz zhroutil, tak byli také celý žhaví do liberalismu a do kapitalismu. Ono to není zas tak černobílé, jako bychom jenom my se tady zbláznili a špatně jsme si vybrali. Oni i v Rusku už to málem dotáhli do krachu, který byl plánován. No ale bylo tam zlé. A to, domnívám se, některým lidem otevřelo oči a Rusko se začalo zase dávat dohromady. Opakuji, že si to v žádném případě nepřeju, ale možná, že nějaké problémy, které ale budou řešitelné a kterým se lidé dokáží postavit se ctí, pomohou nebo mohli by pomoci tomu národu se znovu postavit na nohy, protože u nás totiž zatím ještě zle nebylo. Je pravda, že jsou skupiny obyvatel, které žijí na hranici chudoby, ale celkově se zdá, že prozatím ještě lidé mají všechno a de facto jsou se svým životem spokojení. Tak třeba nějaká krize, kdy budou muset začít pracovat opravdu těžce, zejména ti lidé, kteří předtím si hověli na různých teplých místečkách a taková místečka budou ubývat, tak možná, že je to probudí a tím se v nás třeba časem ve větším počtu z nás probudí i ti blaničtí rytíři. Myslím si, že by byla nesmírná škoda, kdyby naše kultura a náš jazyk zanikly a kdyby svět přišel o zlaté české ručičky, které se, myslím,
během socialismu projevovaly už nejen v manuální práci, ale přeneseně ta naše šikovnost se projevovala právě ve schopnosti vychovat kádry i na střední úrovni, středoškoláky i vysokoškoláky, kteří byli schopni obsluhovat takové široké spektrum technických oborů na špičkové úrovni. No a naše schopnost improvizace je unikátní a je nebo byla velmi dobře známá a já věřím, že toto už jsou schopnosti, které jsou v genech a které je stále možné obnovit. Konec konců, kdo posloucháte pořad Naši hrdinové o Ludvíkovi Svobodovi a jeho spolubojovnících, tak i tam to zaznělo, že byly případy, že naši kluci, naši předkové vojáci dokázali opravit na té frontě neopravitelné, takže neklesejme na mysli, jedeme dál, ale je potřeba přidat. Přidat v úsilí a teď už je potřeba to říct na rovinu, je to úsilí nebo boj za zachování našeho národa. Musíme všichni působit, každý na svém místě, tak, abychom v lidech probudili znova vlastenecké cítění, abychom jim vysvětlili, co to znamená být Čech, že to neznamená se někde válet v nějaké neziskovce nebo v nějakém úřadě a pouze chodit nakupovat a konzumovat spotřební zboží, ale že to právě znamená mít srdce, mít smysl pro humor, mít smysl pro solidaritu s ostatními a mít všechny předpoklady pro to stát se špičkovým odborníkem prakticky v jakémkoliv oboru. Nemyslím tím, že každý člověk se může stát špičkovým odborníkem, ale že Češi jako takoví mohou opět vybudovat továrny a tak dále. Konec konců zase se to projevuje, ta technická, to technické nadání v tom, že máme špičkové odborníky v oblasti IT a i v nanotechnologiích a jistě se najdou ještě i další obory. Důležité je podle mě, aby si lidi uvědomili, že umělé je neustále, a to bylo i za socialismu, uměle je sráženo naše sebevědomí. Podívejte se na to, jak teď, po té, co odstranili Koněva, jdou proti našemu národnímu hrdinovi Ludvíkovi Svobodovi. To je neskutečné. Z našeho národa dělají opravdu ne snad stádo ovcí, ale kuřat nebo já nevím čeho ještě. Dělají z nás nějaký odporný, nepotřebný hmyz, který nikomu není k užitku a na kterém vůbec nezáleží. Takto se k nám chovají. Tak je potřeba si toto uvědomit, uvědomit si, že je to uměle všechno vyvolávané, zejména médii, že je to záměrné a že my takoví nejsme a postavit se tomu. Omlouvám se, že jsem se tak zapovídala, ale my prostě náš národ a naši zemi dát nesmíme. Hotovo, tečka a nedáme. Konec konců čelíme děsivému útoku a nejen my, i ostatní národy. Na serveru V4 Nová Evropa vyšel včera článek s titulkem Fanoušek diktatury Schäuble otevřeně připouští, koronská krize slouží ke zrušení národních států. Wolfgang Schäuble, CDU, otevřeně připustil, že vládci zneužívají koronavirovou krizi ke zrušení národních států a k dalšímu pokroku v diktatuře. AfD varovala, že federální vláda by mohla využít krize korony k rozšíření pravomocí Evropské unie na úkor národních států.
V rozhovoru s Wolfgangem Schäublem předseda Bundestagu označuje koronu za velkou příležitost pro Evropu. Wolfgang Schäuble si zjevně přeje vzdání se národní suverenity ve finančních otázkách ve prospěch byrokratického svobodomyslného superstátu EU. Chce převzít svrchovanou schopnost Německa, aby mohl jednat a převést ji na nerealistickou, škádlivě fanatickou bruselskou byrokratickou kastu, řekl v pondělí o mladé svobodě šéf AfD Jörg Meuthen. Podtitulek Schäuble: odolnost vůči finanční unii klesá. Pravidelně varoval, že takzvané elity kolem Merklové, Schäubleho, von der Leyenové, Macrona, Timmermanse, Lagardové a tak dále, chce Spojené státy evropské a nevyhnutelné zrušení evropských národních států, vysvětlil Meuthen, který je v Evropském parlamentu odpovědný za AfD. Se svými posledními poznámkami přesně toto varování potvrzuje i Schäuble. Předseda Bundestagu v rozhovoru s Neue Westliche řekl: koronová krize je skvělá příležitost, odpor vůči změnám se v době krize snižuje. Nyní můžeme dosáhnout hospodářské a finanční unie, které jsme dosud politicky nedosáhli, na základě přesvědčení, že kdokoliv se rozhodne, převezme za ní odpovědnost. Schäuble: velké krize jsou velké příležitosti. Balíček společné pomoci v hodnotě 750 miliard se vydal tímto směrem. Zřejmě to je překlad strojový, který jenom mírně někdo upravil, ale smyslu je snad rozumět. Byl přesvědčen, že obyvatelstvo bude nyní s větší pravděpodobností následovat toto rozhodnutí. Nechci zlehčovat pandemii, když prohlašuji, že velké krize jsou velké příležitosti. Meuthen oponoval, že politici jako Schäuble chtějí zrušení národních států za každou cenu, a protože v normálních dobách nemohli toto šílenství nikdy prosadit proti odporu občanů, snaží se nyní využít nejistoty lidí v krizi k tomu, aby svůj plán nepřátelský vůči svobodě uskutečnili. O to důležitější je bojovat za zachování svobody a odhodlaně vzdorovat abolicionistům našich národních států. Tak, vážení přátelé, nejsme jediní, komu jdou po krku, čili pevné nervy, držme se a neustoupit ani o krok. A máme tady další jobovku, kterou, jak doufám, ustojíme, snad na to naši lidé, naši spoluobčané neskočí. Na Češích se otestuje vakcína proti koronaviru. Miliardu kusů vyrobí u Prahy. V závodě Praha Vaccines patřícímu americké společnosti Novavax se vyvíjí kandidátská vakcína proti nemoci COVID-19. Výrobnu navštívil premiér Andrej Babiš společně s vládním zmocněncem Romanem Prymulou. Vakcína má od října postoupit do další fáze testování, kterého se zúčastní asi 300 Čechů. Firma chce nedaleko Prahy vyrobit miliardu dávek. Firma Novavax chce globálně vyrábět 2 miliardy dóz vakcín proti koronaviru, z toho až miliardu tady v České republice, uvedl Babiš při úterní návštěvě závodu. Společnost v září požádá Státní úřad pro kontrolu léčiv o povolení uskutečnit v Česku klinické testy. Bude vybráno asi 300 našich občanů, kteří by se jich měli zúčastnit, řekl premiér. Na výrobě se tak podle něj už pracuje. Tím, že firma Novavax je u nás v Čechách, chceme s nimi o vakcíně diskutovat a případně uzavřít smlouvu, uvedl Babiš s tím, že nejdůležitější je hlavně bezpečnost vakcíny.
Ta je podle Primuly zaručena. Tento koncept vychází ze zcela ověřených postupů. Používá se protein z povrchové části viru. Má za cíl navodit imunitní odpověď a tím nás chránit. Vysvětlil princip očkování. Právě tento protein, který je tak klíčovou složkou vakcíny, se má v českém závodě vyrábět. Druhá důležitá složka se bude produkovat ve Švédsku. Americká vakcína navíc prý vykazuje dobré výsledky, které Primula označil jako velmi zajímavé. Pokud je srovnáváme s výsledky jiných společností, zatím vakcína vykazuje lepší parametry bezpečnosti i imunogenity, uvedl epidemiolog. Imunogenita, to je schopnost navodit tvorbu protilátek. Naše přítomnost v České republice, zejména potom v Bohumilském výrobním závodě, je pro firmu a také její budoucí investice velmi důležitá. Česká republika má hodně co nabídnout a stejně tak i my, poznamenal v úterý generální ředitel a prezident Novavaxu Stanley C. Erk. Podtitulek: Vakcína dodaná přes Evropskou unii bude zdarma. Česko se už připojilo k iniciativě Evropské komise na nákup vakcíny proti COVID-19. Počítá se s tím, že všechny členské země by v první fázi měly dostat dávky pro 3% populace, následně pak pro 20%. Komise jedná se 6 výrobci. Firmami AstraZeneca, Sanofi, Johnson & Johnson, BioNTech, Pfizer, CureVac a Moderna. Cena této vakcíny není podle Primuly nijak vysoká. Pohybovala by se kolem 3,5 eur, což je v podstatě cena výrobní, upřesnil. Pro lidi to bude zdarma, dodal Babiš. Investice půjdou výhradně od státu. Zdravotní pojišťovny se na nákupu evropské vakcíny podílet nebudou. Vakcinace by měla být založena na dobrovolnosti. Režim nebude povinný, ujistil Primula. Dodal, že vytipováno je asi 3,6 milionu Čechů, kteří by měli být očkováni v první fázi. Nejdříve má přijít řada na zdravotníky, pak starší obyvatelstvo a lidi s více nemocemi. Zároveň je tu ještě vývoj české vakcíny. O ní mám mizivé informace, ale ten vývoj pokračuje, dodal epidemiolog Primula. Už dříve uvedl, že projekt není životaschopný, to ale později dementoval. Jsou podle něj nicméně odborné důvody, proč není vhodné volit vakcínu inaktivovanou, tedy připravenou z usmrceného viru. Dobrá zpráva, vážení přátelé, je hlasování na stránce idnes.cz, ten článek je z iDnesu. Nechali byste na sobě otestovat vakcínu proti koronaviru? Ano, 2022 lidí a ne 8784 lidí, takže něco pod 20% by se nechalo otestovat nebo by na sobě nechalo otestovat vakcínu a zbytek má naštěstí ještě zdravý rozum. Teď tady mám další zajímavou zprávu z Infovojny. V autě schořel propuštěný zaměstnanec Volkswagenu, který předtím nahrál tajná jednání automobilky. Nahrávky měly dokazovat brutální postup automobilky vůči nepohodlnému srbskému dodavateli. Volkswagen může čelit další nepříjemné kauze. Pondělí 10. srpna totiž za neobjasněných okolností schořel v autě dočasně propuštěný zaměstnanec Volkswagenu, spojovaný se skandálem od poslouchávání. Nahrávky měly dokazovat brutální postup automobilky vůči nepohodlnému srbskému dodavateli. Před časem se v Německu provalila kauza s odposlechem tajných jednání vedení automobilky Volkswagen, která se snažila vyřadit z dodavatelské sítě srbskou společnost Prevent Group. Téměř 50 hodin nahrávek měl vyhotovit tehdy ještě zaměstnanec Volkswagenu z oddělení nákupu. Celé se to však začalo už v roce 2016, kdy automobilka
po provalení skandálu Dieselgate přehodnocovala vztahy v dodavatelské síti, aby snížila náklady. Někteří dodavatelé museli jít z kola ven, někteří souhlasili s nižšími cenami nebo přešli na nižší ceny. Rozhodně k nim ale nepatřila společnost Prevent Group se sídlem v Srbsku, která Volkswagenu dodávala potahy sedadel a litinové komponenty převodovek. Nejenže nesouhlasila s nižšími cenami, ale dokonce se rozhodla bojovat o svá práva. V roce 2016 její dceřiné společnosti Cartrim a S Automobilgus zastavili dodávky dílů pro Volkswagen. Ten musel následně zmrazit výrobu ve svých 6 továrnách, což ovlivnilo 28 tisíc zaměstnanců. Od té doby vedli německý výrobce a srbský dodavatel doslova válku. Cílem Volkswagenu bylo vyřadit Prevent Group z dodavatelské sítě. Ten se však bránil uzavřenými smlouvami a tak skončil případ před soudem v Düsseldorfu. Z něj nakonec vyšel vítězně Prevent Group. Verdikt z únoru tohoto roku mu přisoudil nárok na odškodné a zároveň odňal německé automobilce nárok na odvolání. Výška odškodného bude určená samostatným procesem. Volkswagen tahal za kratší konec i proto, že na svět pronikly zmíněné tajné nahrávky z důvěrných setkání vedení automobilky, na kterých řeší způsob, jak se nepohodlného dodavatele zbavit. Nahrát je měl zmiňovaný zaměstnanec, se kterým mezi tím Němci rozvázali pracovní poměr až do ukončení sporu. Obsah nahrávek je podle německých médií opravdu pikantní. Z celkově 50 hodin nahrávek z 35 schůzek, které se uskutečnily mezi lednem 2017 až únorem 2018, prý vyplývá i to, že Volkswagen se snažil použít pro svůj záměr bývalého kancléře Gerharda Schrödera a jeho konexe na Kreml, aby zničil obchodní aktivity Prevent Group v Rusku. Pravost nahrávek už Volkswagen potvrdil. Celkem nový rozměr však kauza dostala 10. srpna, kdy prokuratura v Braunschweigu oznámila, že vyšetřuje smrt muže nalezeného ve schořelém autě Volkswagen Passat, které patřilo propuštěnému zaměstnanci. Prokuratura jednoduše nevylučuje, že smrt by mohla mít cosi společného s kauzou odposlouchávání. Místní noviny Helmstedter Nachrichten citujíc lidi obeznámené s touto záležitostí uvedly, že zesnulá osoba byla zaměstnancem Volkswagenu, který obchodoval s bosňanskou dodavatelskou skupinou, tedy s bosenskou dodavatelskou skupinou, a který byl vyšetřován pro potenciální nezákonné zaznamenávání interních rozhovorů. Podezření, že šlo o násilný čin, umocňuje skutečnost, že v květnu tohoto roku zmiňovanému muži kdo si podpálil rodinný dům. Ani jedna ze stran se zatím k tragédii, která připomíná mafiánské vybavování účtů, podrobněji nevyjádřila. Volkswagen argumentuje, že je příliš brzo a Prevent Group jen vyslovila lítost nad tím, co se odehrálo. Víc světla vnese do zamotaného příběhu až další vyšetřování. Další zpráva je velice smutná. Stále se snažím hledat něco optimističtějšího a dneska mi to, vážení přátelé, nějak nejde. Nicméně toto je důležité, abyste věděli. Zprávu mi poslal mailem náš kamarád Pavel Valenta z Českých Budějovic. Objevil to na lifenews.sk a poslouchejte. Belgičtí lékaři. Každé postižené miminko je třeba potratit nebo zabít hned po narození. Německé lékaře za zabíjení postižených dětí v Norimbergu
v Norimberku oběsili, šlo o součást medicínského holokaustu. To samé zabíjení dětí pro jejich postižení nebo nevyléčitelnou chorobu se dnes v Holandsku přijímá s pokrčením ramen na základě úřednického kontrolního seznamu infanticídy, což je zabíjení dětí, známého jako Groningen protokol, který byl s plnou vážností publikován v New England Journal of Medicine. Podle nové studie belgických neonatologů a příbuzných medicínských profesí se zjistilo, že převážná většina podporuje potrat životaschopného plodu a aktivní infanticídu v případě, pokud děťátko vykazuje vážné, ne však smrtelné postižení. V první řadě potrat ze studie ukončení těhotenství v pozdním stádiu je téměř 100% akceptovatelné v případě smrtících okolností pro plod 100% a v závažných, ne však smrtících okolností pro plod 96,5%. V případě zdravého plodu souhlasí 19,8% respondentů s potratem v pozdějším stádiu těhotenství z důvodů psychologických problémů matky a méně respondentů 13,2% s ním souhlasí v případě sociálně-ekonomických problémů matky. V porovnání se středním zdravotnickým profesionálním personálem 53,2%, lékaři 68,1%, mnohem častěji preferují usmrcení plodu před novorozeneckou paliativní péčí v případě nesmrtelného postižení plodu. Převážná většina zkoumaných zdravotnických profesionálů, kteří mají co do činění s novorozenci, tedy podporuje potrat u životaschopných plodů, které by přežily s postižením a někteří by dokonce potratili i zdravé plody. A podržte se, většina z nich by raději tyto děti potratila ještě v děloze, než by se o ně náležitě postarala po narození. A takovýto lidé si říkají lékaři a další zdravotničtí profesionálové, kde je ta jejich lidskost? A ještě komentář, ne že by těmto monstrům záleželo na tom, zda jde o potrat v pozdním stádiu nebo o otevřenou a přímou infanticídu. Problém totiž není ve uvozovkách volbě, ale že jednoduše chtějí usmrtit postižené děti, které jsou nechtěné. Téměř 9 z 10 respondentů souhlasí s akceptováním toho, že v případě vážného, ne však smrtelného postižení novorozence se mu mají podat léky s oficiálním záměrem ukončit jeho život. Podobné nenávistné postoje převažovaly v eugenickém hnutí a jejich předvídatelným společenským důsledkem je akceptování eutanázie v kultuře. Samozřejmě, že většina zdravotnických profesionálů chce tyto zločiny proti lidskosti legalizovat. Vždyť i bývalí lékaři v Německu, kteří vraždili děti, říkávali, že zabití je léčba, která uzdravuje. A podíváme se do Švýcarska. První zprávy včera vydali článek s titulkem Obyvatelé švýcarského města přešli k lynčování migrantů / zločinců. Populace švýcarského Neuchâtelu je unavená tolerováním zločinnosti afrických migrantů a nečinnosti policie. Lidé se rozhodli sami vykonat spravedlnost nad zločinci, napsal Valeur Actuel. Přičemž orgány činné v trestním řízení zase podávají zprávy o aktivní práci v tomto směru a o mnoha zadržovaných, včetně hlavní
seriálních pachatelů a extrémistů. Obyvatelé města Neuchâtel ve Švýcarsku se rozhodli sami trestat pachatele kvůli údajné policejní nečinnosti, uvedl Valère Actiel. Podle publikace s odkazem na webové stránky rts.ch má toto švýcarské město velmi vysokou úroveň pouličního zločinu, který pobuřuje obyvatelstvo. Lidé rozvěsili plakáty na ulicích a upozorňovali administrativu na problém, ale kvůli nečinnosti úřadů se rozhodli vykonat spravedlnost sami. Jsme hrdí, organizovaní a naštvaní. Můžete si přečíst o letácích nalezených po celém městě. Máme dost sil proti těm, kteří narušují veřejný pořádek v takové míře. Podle zpráv švýcarských médií již městská policie během minulého víkendu zadržela asi 20 osob. Současně také jednali obyvatelé Neuchâtelu. Zlinčovali pachatele, kteří zasívali paniku mezi obyvatelstvo. Toto chování je ale nepřijatelné, řekl Georges André Luzet, policejní referent pro styk s veřejností. Nikdo nemůže nahradit policii, vysvětlil policejní úředník. Máme demokracii a zavedený pořádek přináší ovoce. Luzet tvrdí, že policie v červenci 500krát zabránila trestným činům a uvěznila 184 lidí. Tito zločinci jsou mladí Severoafričané, kteří často žijí v útulcích. Jsou to mladí lidé, kteří žijí v našem regionu, jsou dobře známi na policii a jsou zapojeni do extremistických hnutí, dodal André Luzet. Valère Actiel poznamenal, že v současné době jsou hlavní pachatelé pod dohledem donucovacích orgánů. Komentovat to raději nebudu, aby si pro mě také nepřišli, ale dokážete si asi představit, vážení přátelé, co bych na to řekla. Další článek je také z prvních zpráv z 24. srpna. Figaro. Zřejmě končí francouzsko-německé spojenectví. Odmítnutí Angely Merkelové podporovat Francii a Řecko v konfliktu s Tureckem ve Středomoří naznačuje, že francouzsko-německé partnerství již neexistuje, napsal publicista Le Figaro Jean-Luc Bonamy. Podle něj Berlín po mnoho let sleduje sobeckou politiku a nezohledňuje zájmy svých spojenců. Avšak šetřením Erdogana Německo ohrožuje bezpečnost celé Evropy. Napětí ve východním Středomoří v poslední době svědčí o hluboké krizi ve francouzsko-německém tandemu, uvedl publicista Le Figaro Jean-Luc Bonamy. Podle něj, zatímco Paříž je v napjaté konfrontaci s prezidentem Erdoganem, Německo staví na stejnou úroveň na jedné straně řeky, kteří se stali oběťmi agrese, a jejich francouzské spojence, a na druhé straně Turecko a naléhá na všechny strany, aby se vyhnuli eskalaci. Pokud bychom skutečně měli privilegovaný vztah s Německem, pak nás kancléřka měla plně podpořit proti agresivitě a islamistickému expanzionismu Turecka, poznamenal autor. Na rozdíl od názoru francouzských elit však mezi Paříží a Berlínem již neexistuje privilegovaný vztah, tvrdí Bonamy. Již v roce 1963 byl de Gaulle zklamán postojem Německa, protože si uvědomil, že Spolková republika Německo bude vždy dávat svou účast v NATO nad spojenectví s Francií, připomněl pozorovatel. Německé sjednocení situaci ještě zhoršilo přesunutím těžiště na východ, pokud se bývalé hlavní město Německa, Bonn, nacházelo 250 km od
francouzského Štrasburku, pak se jeho současné hlavní město Berlín nachází jen několik desítek kilometrů od hranice s Polskem, kde Německo převedlo část své výroby. Užší vazby na střední Evropu umožňují také Berlínu vytvářet dumping v zemědělství, a to díky masivnímu přílivu sezónních pracovníků, což staví francouzské zemědělce do obtížné pozice. Německo již 15 let sleduje tvrdě sobeckou politiku, zdůraznil autor článku a připomněl řadu jednostranných rozhodnutí Berlína od opuštění jaderné energie až po přijetí milionů migrantů v roce 2015. Existence eura těží z Německa, které brání jiným zemím znehodnocovat své měny a snižovat náklady na pracovní sílu. Nejvyšší obchodní přebytek Německa na světě ze 7% na 9% HDP ročně je podle názoru Evropské komise v uvozovkách nadměrný a destabilizující. Současně činí obchodní deficit Francie ve vztahu k Německu 1/3 celkového obchodního schodku Francie. V zájmu zachování tohoto přebytku se Německo rozhodně staví proti projevům protekcionismu v Evropě, uvedl pozorovatel. Ilustrativním příkladem je případ německého výrobce solárních panelů SolarWorld, který podal stížnost u Evropské komise ohledně dumpingových politik čínských konkurentů. Po rozhodnutí komise o nutnosti vytvořit protekcionistické bariéry proti čínským výrobcům se Německo obávalo odvetných opatření ze strany Čínské lidové republiky a vyvíjelo tlak na Evropský regulační orgán a dosáhlo zrušení opatření na ochranu evropských výrobců, včetně německých. V evropském týmu je Německo kapitánem i hráčem, který si přál vstřelit svůj vlastní gól, když to bylo v jeho zájmu, napsal Bonami. To je přesně to, co dělá a šetří Erdogana, je jistý pozorovatel. Zdá se však, že Berlín nevidí, že tímto jednáním ohrožuje bezpečnost celé Evropy. Jak autor připomněl, turecký prezident podporoval, financoval a vyzbrojoval džihadisty v Sýrii a dnes je posílá do Libye. Kromě toho naléhá na Turky žijící v Evropě, aby se neintegrovali do evropské společnosti, ale tím, že z dnešního Hagia Sofia udělá mešitu, jasně hraje na rétoriku o střetu civilizací. Pro uskutečnění svého v uvozovkách neoosmanského projektu, jehož cílem je maskovat zhoršující se ekonomickou situaci v Turecku symbolickými úspěchy, využívá Erdogan slabiny Západu. Příkladem těchto slabostí je strach z vydírání přistěhovalců a v uvozovkách zrada Kurdů. Bonami uvedl, že na rozdíl od Vladimíra Putina Evropané stále nechápou, že turecký vůdce respektuje pouze sílu. Podle jeho názoru by Evropská unie měla přijmout rozhodná opatření proti Turecku. Mezi ně patří plná podpora Řecka, podpora francouzské přítomnosti ve východním Středomoří, vyloučení dělnické strany Kurdistánu ze seznamu teroristických organizací a hospodářské sankce, které podkopají tureckou liru. Pokud Německo proti těmto opatřením protestuje, Francie by z toho měla vyvodit všechny nezbytné závěry a ukončit existenci francouzsko-německého tandemu, zdůraznil Bonami. No tak to bych se divila, kdyby k něčemu takovému došlo. Ale chápu, že se to Francouzům nelíbí, nelíbí se to ani nám, nelíbí se to nikomu, vážení přátelé, a přesto se to pořád děje, věci tohoto charakteru. Poslední článek se také týká Německa, ale zároveň se může týkat i nás všech. Je to rozhodně téma k zamyšlení, k úvaze. V Německu začal experiment s nepodmíněným základním příjmem. Článek napsal Václav Umlauf a vyšel včera na serveru Outsider Media. Za sebe bych se za projekt
nepodmíněného základního příjmu, dále NZP, velmi přimlouval, než mít oligarchicky rozkradené důchody a odchod na věčný. Odpočinek ve 100 letech, ať 1% lidem něco málo dá jen proto, že jsou občané sociálního státu. Chodím ulicí, kde se na mě vážně dívá jeden křivohubý kluk z plakátu a vysvětluje mi, že mám chodit do práce a nebrat státní podporu, jak to dělá 1% oligarchů, ke kterým tento kouzelník sám patří. Tohoto politického klauna jistě nepotěší zpráva, že v Německu začal experiment s nepodmíněným základním příjmem o výši 1200 euro. Náš web tuto iniciativu podporuje. Viz článek rozbíhá se celoevropská petice a kampaň za nepodmíněný základní příjem. Německo stejně jako jiné státy EU začalo s tímto experimentem na úrovni 120 lidí na 3 roky. Každý měsíc 1200 eur. Proti nim bude postavena srovnávací skupina 1380 lidí, kteří nedostanou nic. Jak sami vidíte, je jich o něco víc, tak si nejsem jistý, jestli je to správná metodologie. Sociologové mají zjistit, co s těmito vybranými lidmi se bude dít, když budou žít jako 1% oligarchů a rentiérů. Budou líní nebo si naopak najdou něco zajímavého na práci. Ve Finsku byl podobný projekt ukončen po 2 letech, což bylo podle plánu. Vláda zatím odmítla financovat další projekt a na konečné výsledky se zatím čeká. Jenže vybraní Finové dostali jen 500 euro a z toho tam nelze vyžít. A navíc museli být úředně nezaměstnaní, což ze sociologického hlediska znamená, že zkoumáte jen hodně selektivní skupinu obyvatel. Projekt Grundeinkommen chce tyto nedostatky odstranit. Výzkum zcela pochopitelně nemůže platit neoliberální stát 1%. Výzkumníci museli najít sponzory pro ty vybrané kandidáty na placené nicnedělání. Na sponzorskou výzvu odpovědělo celkem 140 tisíc dárců, především z řad sociálních vědců. Na výzvu zapojení se do programu už odpověděl potřebný 1 000 000 uchazečů a celý experiment může začít. Debata v odborných německých kruzích je celkem živá. Zastánci tvrdí, že bezpodmínečný základní příjem by zásadně přeorientoval status výdělečné činnosti a zaručil by všem lidem minimální zajištění, navíc bez byrokracie. Zaměstnavatelé by již nemuseli platit vedlejší mzdové náklady, takže by mohli zvýšit svou konkurenceschopnost. Oponenti tvrdí, že nepodmíněný základní příjem zásadně mění mechanismus německého sociálního státu. Základní příjem a systém sociálního zabezpečení asi nejsou současně financovatelné. Pak by těžko fungovala sociální kompenzace a solidarita ve společnosti. Chudí dostanou stejně a to není spravedlivé. Koho zajímá rozsáhlá debata k nepodmíněnému příjmu v němčině, nechť si klikne na tyto stránky. Je zde odkaz. Klíčové jsou zejména tyto studie. Můžete se na to podívat ještě jednou, článek najdete na serveru Outsider Media. Jak sami vidíte, v Německu tento výzkum běží od roku 2006. Za další 2 roky byly publikovány první výsledky a za posledních 10 let se zásadně rozrostla skupina podporovatelů nepodmíněného příjmu. Velké plus NZP se vidí v tom, že se odbourá sociální systém Hartz IV, včetně jeho dodatků na úrovni 4.0, který se stal byrokratickým a nákladným. Navíc se do něj lze nabourat a žít vesele z falešných dávek. Dále je zajímavé, že podpora pro nepodmíněný příjem nemá jednotnou ideologickou platformu. Je jisté, že NZP více podporují levicové kruhy a zelení, ale velká skupina pravicových reformátorů současného sociálního systému to
vidí jako dobré a laciné řešení. Jen pro ukázku info o tom, jak jsou vzájemně propojeny jednotlivé kapitoly a instituce sociálního systému Spolkové republiky Německo. Sami vidíte, že náklady, teď je tady graf, takže zase se na to můžete podívat. Sami vidíte, že náklady na udržování takového systému jsou obrovské a je velkou otázkou, zda tento přebujelý systém zajišťuje onu sociální spravedlnost. Podle výše uvedených studií může být NZP strukturován v Německu zhruba tímto způsobem. Všichni dostávají stejnou výši NZP bez ohledu na to, zda jsou mladí nebo staří, zaměstnaní nebo nezaměstnaní, ženatí nebo svobodní. NZP je financován ze státního rozpočtu prostřednictvím přímých daní z příjmů